Tak a co to budeme pít, pánové? Je to víno suché nebo víno mokré? Suché, růžové. Suché, tak mi růžové. Ještě přisypte. No, jenom trošku, dobře. No. Vínečko bílé, si od mé je míle. Budu tě pít, co budu žít. Vínečko bílé. Když jsem potkal kamaráda, on říkal, taky Geron, že jo? A říkal, Milane, vzpomínáš si, jak jsme mladí běhali za těma mladéma holkama? A říkal, čeče, to si vzpomínám? Akorát si nějak nemůžu vzpomenout, proč. Jako, pan premiér tady ještě nebyl, říká pan Sporcel. Takže... Prosím vás, samozřejmě, já jsem přijel dneska ochutnat toto jahodové víno. A prosím vás, kolik to stojí? Pro vás 1000 korun. Prosím vás, já jsem nemyslel to víno, jsem myslel celé ty sklepy tady, ten zámek. Není na prodej, to je jediné, co není na prodej. Ne, já jsem myslel, že bych to koupil, protože mám ty chlebe a párke. Neděláme tady uzeniny. My tu děláme ty už mám, víno. Ty už mám, prosím vás, už mám chlebe a párke, všechno, ale víno ještě neděláme, takže proto jsem se ptal, kolik stojí. Ale ne víno, celé to tady. A netroškařím. Ještě víno neví kyslo, chlapci, pijme ho. Ještě víno neví kyslo, chlapci, pijme ho. Chlapci, pijme ho. Chlapci, pijme ho. Chlapci, pijme ho. Až do rána, bílého, pohle večera, do rána, muzika nám vyhrává. A já pijem, len z plného pohára. Ženská mydlí nějakou jíčku v kuchyni a přijde chlap, chytne v okolo krku, říká, Ružina, představ si, že ten macháček z toho 7. patra, ten krasavec s těma velkýma botama, se všema ženskýma barákou tady už si zarošťašil, víš, až teda na jednu. Kera pak to je. Já vám řekl, já vím, to je to ošklivá z přízemí. Prýchapy nevrčím, v pohádkách se lásku má říká. Prýchapy nevrčím, na řezách jim rozdává sní. Až se ti jednou bude zdát, že na světě není láska, že je to jenom pohádka pro děti. No tak já vždycky jsem měl rád taky vínečko, víte, ale je pravda, že mám takovou otřesnou historku, protože, víte, já jsem taky z malého města a my jsme tam měli pána, který měl víno hrozně rád a nejenom víno, víte, on pil všechno a stal se z něj alkoholik, víte, hrůza, no, vždycky bylo co slavit a v nejlepším věku, představte si, on umřel, víte, hrůza. To je veselý, co? No a teď měl pohřeb, víte, a přišla na ten pohřeb jeho manželka ještě s kamarádkou a teď tam stojí u tý rakve a ta kamarádka říkala, čeče, ten tvůj starý, on ti po smrti vypadá líp než za života. A ta jeho manželka říkala, no jo, no tak taky už týden nechlastá, že jo?